Vážené sestry, vážení bratři, mám takovou trošku těžkou pozici mluvit po takovém řečníkovi, jako je Petr Pithart, ale pokusím se být stručná a jasná. Mám tady dva návrhy na usnesení, pokusím se zvládnout teda v jednom časovém limitu, abych nemusela se hlásit dvakrát o slovo, jak třeba Ludvík Hovorka. První návrh usnesení mě pověřil, abych přednesla za naši krajskou zlínskou organizaci náš bratr předseda. A směřuje k oblasti, která naši stranu tíží. I přes všechny tady ty úspěchy, které tady zazněly, naše strana neustále jí ubývá členů. A co tedy s tím? Tak já bych chtěla poprosit i předsednictvo, aby nám tady v tomto pomohlo. Hned se dopracuji k tomu, jak. My mluvíme i s našimi řadovými členy, kteří jsou ochotní chodit mezi lidi a přemluvat je, aby vstoupili ty naše příznivce i do stran KDU, ale oni říkají, že jsou třeba málo argumentačně vybaveni. Tak proto bych chtěla mít takový nástroj v ruce pro to, abychom mohli oslovovat i další členy, případné naše budoucí. My vždycky své síly napínáme před volbami a rozdáváme různé propagační materiály s názvem Proč volit KDU? A já bych právě chtěla, abychom měli v ruce třeba propagační nástroj, který bude znít Proč vstoupit do KDU, abychom ty síly napínali i mimo ty volby. Nebudu to víc prodlužovat, přečtu vám návrh na usnesení, který už zazněl na naší okresní konferenci a diskutovali jsme ho i na zlínské konferenci. Takže první usnesení. Předsednictvo KDU-ČSL, sjezd KDU-ČSL ukládá předsednictvu KDU-ČSL, aby ve spolupráci s organizacemi Mladí lidovci a Mladí křesťanští demokraté vydali materiály k propagaci KDU-ČSL za účelem získávání nových členů KDU-ČSL. Dovolila jsem se tam dát ty Mladé lidovce a Mladé křesťanské demokraty, máme to s nimi už tak trošku předjednané a jsou ochotní se na tom spolupodílet a budu ráda, když mě podpoříte svým hlasem v těchto usneseních. Druhá věc se týká oblasti, která už tady teda zazněla diskutující kolegyní z diecezní Charity Brno, a to je financování sociálních služeb. Nebudu to už tady více rozebírat, ale já bych si dovolila, ona dala teda usnesení, ona se určitě nebudou ta naše dvě usnesení nějak vylučovat, aby KDU-ČSL prosadilo ten transparentní systém financování, ale de facto v dnešním programovém prohlášení vlády tady toto prohlášení už je a právě patří asi do těch 50%, které se ještě nepodařilo teda teď naplnit, tak jak tady jsme hodnotili, že 50% programového prohlášení už je schváleno. Já si dovolím přečíst, jsou to dvě věty, i teda to programové prohlášení vlády. Vláda vytvoří transparentní, efektivní a spravedlivý systém financování sociálních služeb, zejména v souvislosti s přechodem financování sociálních služeb na kraje od 1. ledna 2015. A druhá věta, vláda zajistí dostatečný objem finančních prostředků ze státního rozpočtu pro oblasti sociálních služeb, který nebude nižší než v roce 2014 a bude zohledňovat míru inflace. A jak už jste slyšeli, diecezní Charita Brno má 18 milionů méně, v našem Zlínském kraji bych mohla jmenovat plno poskytovatelů, kteří mají taky stále a stále méně. Myslím si, že naše strana, jsem ráda, že se otvírá i v těch jiných oblastech, že už nechce být jenom stranou venkova pro rodinné politiky, že se otvírá školství, ekonomice, ale myslím si, že na sociální služby, sociální oblast bychom zapomínat neměli, protože naší straně toto téma sluší a určitě i neodmyslitelně k ní patří. Takže já bych poprosila naše členy vlády, nevím, jestli tady některý z nich vůbec je, ale oni si snad přečtou po tomto usnesení, že bych chtěla zavázat, aby se jim dařilo ještě naplňovat tady to programové prohlášení vlády. Takže druhé usnesení by znělo. Sjezd KDU-ČSL ukládá členům vlády z řad KDU-ČSL, aby ve vládě prosadili naplnění programového prohlášení vlády, které se vztahuje k zajištění dostatečného objemu finančních prostředků ze státního rozpočtu pro oblast sociálních služeb. Myslím si, že další diskuze k tomu z mojí strany už by byla zbytečná, že všichni víme, o co jde. Děkuji, že podpoříte potom svým hlasováním tato návrhy na usnesení. Děkuji a zdař Bůh. Děkujem též. A protože vystoupení Pavla Šotoly směřuje k sociálním věcem, tak bych si ho dovolil skočit před Petra Pijáčka a Ludvíka Hovorky, pozvat ho
sem k mikrofonu. A než sem přijde, ptám se Marie Sendlerové, jestli ten příspěvek, který jste tady řekla, byl tady tento, takže ho můžeme dát do košíku. Dobře? Prosím, slovo máš Štotola Pavel. Hezké poledne, milé sestry, vážení bratři. Já bych si dovolil předložit návrh na usnesení, který se týká financování sociálních služeb, ale v letošním roce. Marie Sendlerová včera i dneska zmínila, jak se potýkají s nedostatkem finančních prostředků v Charitě Brno. A ta situace je naprosto stejná i u ostatních poskytovatelů sociálních služeb. Můžu to potvrdit jako radní Pardubického kraje, který má tuto gesci na starost, a musím říct, že i v letošním roce ta situace je poměrně dost tristní. Přestože kraje dostaly de facto stejnou výši finančních prostředků jako v loňském roce na sociální služby, tak ale tato částka vůbec nereflektuje navýšení mest, které vláda schválila v loňském roce pro pracovníky v sociálních službách, a zároveň vůbec nereflektuje to, že řada služeb sociálních už není v průběhu celého roku financována z prostředků Evropské unie. Tím pádem máme na jednu hromádku finančních prostředků ze státního rozpočtu na sociální služby více žadatelů. A já bych si v této souvislosti dovolil přednést návrh na usnesení, který jsem konzultoval i s Janem Bartoškem, předsedou sociální komise. Sjezd KDU-ČSL vyzývá Ministerstvo práce a sociálních věcí, Ministerstvo financí a vládu České republiky bezodkladnému řešení situace v oblasti sociálních služeb, a to v důsledku nedostatečných finančních prostředků ze státního rozpočtu v roce 2015. A dále je vyzývá k uvolnění částky 721,5 milionu korun na dofinancování sociálních služeb v roce 2015. Tato částka odpovídá reálným potřebám v krajích a pokrývá reálný meziroční pokles dotací. Sestry a bratři, já vám děkuji za pozornost a děkuji za případnou podporu tohoto usnesení, protože si myslím, že v době, kdy teď budeme, nebo kdy se v červnu, na přelomu června července bude intenzivně jednat o uvolnění téměř 3/4 miliardy na sociální služby, tak si myslím, že toto stanovisko sjezdu může být velmi podpůrným materiálem pro naše členy vlády. Děkuji za pozornost. Teď dáme slovo bratru Petru Piáčkovi. Dobré dopoledne vám všem. Mé jméno je Petr Piáček a jsem okresním předsedou v Jihlavě. Můj příspěvek se týká financí a finančních příspěvků a je to příspěvek, který do diskuze je pro vnitřní financování strany. V příspěvkovém řádu máme uvedeno, že můžeme přispívat v paragrafu 5 zvláštním členským příspěvkem. V tomto bodě jsou uvedeny, že tyto příspěvky jsou dobrovolné. To je uvedeno v prvním bodě a v druhém bodě je uvedena výše tohoto příspěvku. Jsou to 3% z každého zdanitelného měsíčního příjmu, vyplývajícího z funkce podle předchozího odstavce. Dobrovolnost, jak mi bylo řečeno, je zde uvedena kvůli právní nemožnosti tento příspěvek vymáhat a myslím si, že je to tak správně. Já přicházím s myšlenkou, že by ovšem nemohli tito lidé, kteří tento příspěvek neplatí, nekandidovat, respektive kandidovat do nejvyšších stranických funkcí, ten neumožní těmto lidem být ve vedení strany. Proto předkládám návrh usnesení. Sjezd KDU-ČSL ukládá členům nejvyššího vedení strany, předsednictva celostátního výboru a celostátní konference, aby doložili uhrazení zvláštního členského příspěvku dle příspěvkového řádu KDU-ČSL. Děkuji. Děkujem za stručnost, za jasnost. A s posledním diskuzním příspěvkem s návrhem na usnesení přichází Ludvík Hovorka, téma hazard. Děkuji za slovo. Já už jenom přečtu dva návrhy na usnesení, které jsem nechtěl míchat do těch návrhů, které se týkaly zdravotnictví. Už jsem je tady uvedl, čili nyní přečtu jenom ty návrhy. Sjezd KDU-ČSL ukládá svým voleným zástupcům v parlamentu České republiky prosazovat a podporovat návrhy zákonu o loteriích a jiných podobných hrách, které budou nejenom zvyšovat zdanění hazardu, ale současně umožní obcím a městům
na svém území provozovny hazardních her efektivně regulovat a případně nepovolit. A další návrh na usnesení. Sjezd KDU-ČSL vnímá rostoucí nedostatek zručných řemeslníků jako významné omezení hospodářského růstu a ukládá voleným představitelům KDU-ČSL vytvářet lepší podmínky pro získávání řemeslných dovedností žáků i významně vyšší podporu řemeslných a technických oborů. Děkuji za pozornost. Prosím dále Ondřeje Vlčka, aby přednesl svůj návrh na usnesení. Prosím. Dobré dopoledne, stále ještě dopoledne, bratři a sestry. Já jsem se chtěl jenom vyjádřit k jednomu návrhu na usnesení, které předkládal bratr Weisbauer z Pardubic a týká se změny klíčů do vrcholných stranických orgánů, především teda do celostátního výboru, kde na konci tohoto návrhu tohoto usnesení je věta: dále krajská konference navrhuje doplnit podmínku, že v celostátním výboru má své zastoupení každý kraj. Já bych chtěl, a teď to nemyslím nějak špatně vůči slabším krajům, ani vůči Liberci, Ústí, Varům a podobně, ale celostátní výbor není orgánem strany, který by zastupoval regiony. Je to vedoucí orgán strany, který má plnit úplně jinou roli, a proto si myslím, že by neměl být klíč takový, že každý kraj má automaticky svého člena v celostátním výboru. Já bych to odůvodnil především tím, protože do celostátního výboru volíme lidi podle jejich kompetence a ne podle toho, z kterého kraje pochází. Pokud jsme volili podle toho, z kterého kraje pochází, volili jsme špatně. Děkuju. Konstatuji, že tímto příspěvkem jsme vyčerpali všechny příspěvky, které se vztahovaly k návrhu na usnesení. To znamená, že skončila diskuze, skončil tento bod, skončil tento okruh. Další příspěvky z návrhy na usnesení nepřijímáme, neboť musíme dát návrhové komisi dostatek prostoru, aby návrhy zpracovala a rozumně je posoudila. Já se obávám, jestli máte návrh na usnesení, není možné už. Prosím? Jestli to není návrh na usnesení. Ne? Jestli to není návrh na usnesení, nechme to až do diskuze, která bude později. Pojďte dál, přátelé, ale jako taková diskuse skutečně nemá význam. Ještě upozorňuji, že pokud dáváte návrhy na usnesení, měli by mít předepsanou formu, jméno, text a podpis. Pokud nebudou, tak takové návrhy usnesení nebudeme akceptovat. Dobrý den, já bych rád doplnil návrh na usnesení, který tu přednesl Ludvík Hovorka. Jsem předseda místní organizace v Holešově. Holešov je město, kde se soustředí hazard, kde vedení města podniká v hazardu tím, že láká loterijní firmy k tomu, aby tam zřizovali herny. Obce mají právo regulovat hazard. Tak rozhodl nejvyšší soud. Čili chci doplnit ten návrh na usnesení, který tu přednesl Ludvík Hovorka, o to, abychom usilovali o to, aby zákon o loteriích se změnil právě ve smyslu, že vedení města musíme změnit tok peněz z hazardu přes město. A má to dva důvody. Vedení města nezakáže herny, protože by si zavřelo kohoutek peněz do městského rozpočtu. A druhý důvod je ten, že peníze z hazardu, které městem protečou, město obvykle použije na jiný účel. Já uvedu příklad od nás z Holešova, kde město dostane letos 17 milionů korun, má 10 tisíc občanů a do Fondu sportu a kultury se rozdělují 3 miliony korun. To je prostě špatně a žádné vedení města, pokud bude mít nad sebou bič toho, že nedostane 17 milionů korun, tak nezakáže ty herny na tom svém území. Čili my musíme usilovat o to, aby zákon se změnil ve smyslu tom, že ty peníze z hazardu půjdou skutečně
těm sportovcům, těm té podpoře kultury, ale ne přes rozdělování přes městský rozpočet. Děkuji.